Ahoj, děcka, co děláte? Hej! Se mnou si dneska nikdo nebaví, nebo co? Kiro? No, před nějakou dobou jsem byl já pořád v bazénku a teďka je tam pořád jenom Andreas. Oh. A Sara a Steve si hrajou v tělocvičně? No, mě to teda vůbec nezajímá. Juliane, nechci si se mnou hrát? Tak se mnou nikdo nechce nic dělat, jenom Ashley. Ale s tou si já hrát nechci. Akorát furt říká, že jsem roztomilej. No a teď jsem tady teda sám v kuchyňce. No to je teda skvělý. Tak si dám čaj. Ahoj Juliane, ty si tady hraješ sám? No, já se tady připravuju něco na jídlo a na pití. Nedáš si taky něco? Ty něco vaříš? No, dobrá otázka. Tak nám udělej čaj. Můžeme si sednout, pít čaj. A jak se ti tak daří? Vypadáš nějak trošku smutně. No, nějaký takový podivný den. Víš, co bych dneska potřeboval? Víš, jak nám tady Štefan postavil tu skluzavku? To by bylo úplně úžasný, kdyby to udělal znova. Juliane, ale to byla jenom taková výjimka. Přece tu nemůžeme takhle dělat výstavbu každý den ve školce, ale jestli máš nějaký nápad, co bychom mohli dělat, tak povídej. No, já mám pár nápadů. No tak jestli to není moc náročné a my si to můžeme dovolit, tak proč ne? Tak když už to teda říká, tak já bych tady rozházel pár míčků, to by byla určitě sranda. O, Juliane, to snad není pravda, takhle jsem si to nepředstavovala. Myslela jsem nějakou drobnou změnu, ale vždyť na těch míčkách ještě někdo uklouzne a upadne. Hned to zase uklid. Tak dobře, no. Ale víš co, mám ještě jiný nápad. Ale to ti ještě neřeknu. No dobře, ale tady máš ten smetáček a všechno to. Zameď a zpátky do bazénku. By tak paní učitelka věděla, co budu mít zítra za nápad. Dobrý ráno, já mám dneska úplně skvělý den a ještě to bude lepší. A ty mi radši jdi z cesty. To teda není jako zlé, ale teďka jenom na chvilku. Já jsem měl včera úplně skvělý nápad, který jsem ti nechtěl vyprávět a to chci teda teďka udělat. No, tak dobře, proč ne? Radši jde nahoru, já nemám moc času. Má to být jako překvapení pro ty ostatní, věř mi. No, to zní zajímavě. No, to uvidíš. Ale teď jdi nahoru, rychle, já nemám žádný čas. No, tak to jsem tedy zvědavá. Doufám, že tady nebude zase rozhazovat ty míčky. Já tady nechci kazit žádnou zábavu. Doufám, že to bude pěkný. A když se to bude líbit dětem, tak je to v pořádku. Hej, Štefane, pojď. Můžeš dovnitř. Tak, tady máme první várku. Ještě přinesu ty ostatní z auta. Tak, nejdřív to tady trochu rozprostřeme. Tak, nejdřív ten zelený a pak donesu ty ostatní. Tak, a tady můžu rovnou skočit do bazénku. Tady ještě máš volné místo. A jednou jsme byli v takovém parku, kde byl jenom sliz. To bylo úplně úžasný. A dneska to budeme mít ve školce. Oh, to bude úplně skvělý. A tohle by mohla být jako taková trampolína. To bude perfektní. Oh, to je skvělý, když do toho takhle skočím. A něco takového bych mohl udělat i doma. Tak, Juliane, já už jsem to tady všechno rozprostřel a já už teď radši zmizím. Tak si to užijte. No, vypadá to úplně skvěle. Ale ta skluzavka se mi líbila ještě víc. Tak, já už jsem hotovej a ty můžeš jít dolů. To budeš teda koukat. Ale víš co, radši zavři oči. Já tě povedu ze schodu, aby si neupadla. A to bude překvapení i pro tebe. No, jestli ti můžu věřit... Tak, otevři oči, co říkáš, co na to říkáš? Máme tady slizovitý park. Oh, to je nechutný, to jsem si mohla myslet, typický Julian. Co? Co ti myslíš, nechutný? No tak nechutný to trochu je, ale ty víš, že se to dětem strašně líbí. No já vím, ale ten nápad, no kdo to bude všechno uklízet? Co se tady děje? Co říkáš, co říkáš? Juliane, ty jsi tohle udělal, no to je úžasný. To je úplně stejný, jako když jsme byli v tom slizovitém zábavném parku.
No, tak Sáře se to líbí. A to je skvělý, viď? To je moje nejoblíbenější místo. Hej, vy to tady máte rezervovaný? Já chci taky sem. No tak se tady prostě lehni. No tak dobře. Já mám tak ráda sliz. Udělám si slizovitý šaty. A já skáču do bazénku. Já musím strašně na záchod a teď tady strčím v tom slizu. No tak ten nápad je opravdu dobrý. Děti jsou hrozně nadšený. Juliane, to je teda opravdu skvělý nápad. To je zatím nejlepší den, co jsem ve školce měl.